Ahoj, zdravím všechny fanoušky a šílence zabývající se zvukem a domácím studiem. Já jsem Ondřej Jirásek a nacházíme se v bezodrazové místnosti Vysokého učení technického v Brně, kde se měří technika, technické přístroje, ale zároveň se měří i hudební nástroje. Hudební nástroje nás budou na workshopu zajímat, takže sem přijde nějaký hudební nástroj a my se podíváme, jak zní. Místnost nemá žádné odrazy, čili to bude ten nejsurovější materiál, jaký získáme. Dneska, jak vidíte, se tady měří kytarové kombo a dynamický mikrofon, jak kombo snímá. Je první den a my se nacházíme ve cvičebnách nebo taky v labinách. Tady se měří nástroje, ale zároveň se zde studenti učí režírovat, učí se zde točit. Je to vlastně plnohodnotná režie, mají mikrofony, techniku pro natáčení, audio monitory a tamhle je natáčecí místnost. Takže zde budeme pracovat, zde budeme natáčet. Vážená komise, následujte mě. Procházíme do nahrávací místnosti a tady v téhle místnosti, která má studiovou akustiku, studiový dozvuk, krátký a strmě klesající, budou hrát nástroje, tamhle třeba máme tuto chvíli cymbal nebo bicí, budou tady jinačí samozřejmě a my je budeme z režie točit. V této místnosti se uměří nástroje, vidíte kruh, který slouží k měření směrovosti daného instrumentu. Za zády mám basy, vyzařuji dopředu. Ale. Pane domácí, jste u sebe? Jsme u sebe. Takže teď se nacházíme ve studiu Škroupova, kde moc rád pracuji. A tady bude probíhat druhý den školení Descartes. A ten druhý den bude zaměřen už na mixování. Už jste obdrželi to, co jste natočili na nějaké datové úložiště a smíchali to, poslali jste mix. A tady sejdeme ten druhý den a budeme mixy poslouchat. Budeme je poslouchat na různé monitory. Tady máme zatím dva páry různých, asi tam něco přibude. Můžeme ovšem taky zajít tamhle do režie a na programy, které jsou pro analýzu, se podívat na spektrum, jak to dopadlo, průměrnou hlasitost a další parametry. Taky budeme mixy hodnotit subjektivně, jak se vám líbí nebo nelíbí. No a když se vám něco nebude pozdávat, tak tady máme množství akustických instrumentů, docela velký instrumentář, a můžeme si ten nástroj poslechnout živě, jak hraje doopravdy proti tomu mixu, jestli jste mu pomohli nebo ublížili. Moc se na vaše mixy těším a věřím, že budou takové, jako třeba udělali kolegové před rokem nebo před dvěma, které si teď nakonec poslechnete. Takže ahoj! Ahoj!